Tak ahoj, já vás zdravím u rychlého pokecu s Evíkem, já už jsem v pyžamu. Doufám, že je tu dost světla, protože mě se nechce svítit velkým, tak svítím jenom lampičkou. Takže doufám, že mě dobře uvidíte. Chci se asi, já nevím, si omluvit, ale za ten poslední silvestrovský stream prostě fakt jako nějak mi to nešlo. Byl na mě strašný tlak, jak ze strany té mamky. Byla jsem fakt unavená. Ježiš, to jsem teda dneska jako blázen taky. Ale nějak mi to nešlo, tak se jako omlouvám. Tak snad příště to bude lepší. A já teďka, ještě jak máme toho psa, tak jakoby nemůžu si třeba odpočinout tak, jak bych chtěla. Protože pak mamka furt máte psa, starejte se o ně a to. Takže já mám jako, já jsem fakt pod tlakem jak v práci teď, tak doma. Takže jsem taková... Není to ono, jo? Zase mám nějaký blbý období, takže tak. Jinak třeba dneska mám budíka na 5.20 a už jsem byla zůru ve 4:45. Jo, jo. Protože ty dvě krávy, Micina s Terezou, se tady honí perou, na sebe syčí, prostě pak roky kňučí furt, jo, takže... Ondra s ním jde v 5, já jdu s ním 5:30 a pak ještě před 6:30, než jdu do práce. No. Dám mu nažrat a to. No je to jiný, je to jiný. On se zžívá s náma, my s ním, že jo. V neděli jdu na ten cvičák konečně, tak jsem zvědavá. Určitě zase bude nějaký kurz, takže si zaplatím kurz. A bolí mi všechno, dneska přišlo asi 100 substrátů, ty vole, jsme to obtahali, uklidili, ještě kolegyně mi pomohla. Ale kolega stál nad náma, tlemil se, tak říkám, že je dobrý, že máme v práci gentlemany. Takže jsem servan jak pes. Bylo zboží, ještě jedno zboží, co přišlo přes zásobení, tak jsem ho dávala do regálu. Semínka už se rozdělávají, takže už jako zase snad lidi nechodí, no, tak leden, to je klasika. Ale práce je dost. Děláme inventury. Takže... Jsem vám jen tak chtěla, abyste neřekli, že jako na vás kašlu, nekašlu, myslím na to každý den, že musím vždycky něco natočit a to. Musím uklidit garáž a všechno, já už chci jaro, už se těším, až zase všechen ten bordel, co se tady nastřádal, dám na nějakou káru nebo do auta, odvezu to na sběrné místo, protože už je tady zase zacpáno. Mám dáreček od toho Ondráška, vy to vlastně nevíte. Mi koupil takovýhle dáreček a v půlnoci na Silvestra mi volal, že byl s kámošema. Mamko, běž ke mně do pokoje, máš tam v komodě v šuplíku dárek. Odevři ho a přečti to. Ty vole, já to mě bulila. Ten mi zase dostal. Já bych vám to přečetla, ale já bych zase bulila. Taková kartička prostě tam je a... No, dostal mi, takže takovýhle... mi koupil přívěšek, nebo řetízek s přívěškem. No, on je můj miláček, fakt. On je skvělý prostě. No, takže mi rozbulel. Roky na petardy byl v pohodě, tak to jsem jako se divila. Ten vůbec nereagoval na to. Dneska sousedi nechali utratit Jolinku, se 10 jí bylo, ona byla nemocná. Tak už je tam s Dášenkou, tak už se za sebou spolu hrát. No, roky na zlobí. A vždycky, když je tady sám, když je mamka Nadia a já v práci, a Ondra v práci, tak vždycky jdu s hrůzou domů, ale jako stup, nesmím to zaklefat, že zítra to bude sám. Kňučí, že jo, štěká. No dneska jsem mu zase nakoupila tenisáky a všechno, doufám, že bude kousat hračky a ne věci. A zase jedu količku. Jsem na ní fakt ujet, vždycky mám období. Tak dáme cigo. Jen co bych vám řekla ještě. Jsem se dívala na ty stránky, na ten cvičák, co tam jako psali z těch dřívějších kurzů, co sebou, jo. Hlavně psa. nějakou tu hračku, plnou kapsu pamlsků, vodítko, ne stahovací, že jo. Takže a očkovací průkaz. Takže to všechno máme. No. A zítra ho jdu přihlásit na úřad. Doufám, že tady nenechám ten očkovací průkaz. S
dneska zrovna jedem na Facebooku a my jsme to měli i ve schránce, se ztratil nějaký pejsek, že ho hledají, tak doufám, že ho najdou. Do kina je dobrý, no. Tudle rozkousal další kabel Ondrovi a měl tam takový tam velký pytel buráků, tak zřejmě jako si taky napapal. Protože když sere, tak má zase už to má kořičí a byl to samý oříšek, blbec. A mamka tuhle dostala od Ivana kousek sulcu, tak se na něj těšila. Tak se rozbalila na lince, šla si pro něco asi do ledničky, nevím. No to hostně drogy, že? Kam to víš, nesmíš to tu nechávat, teď se musíme dávat pozor. No on je žravej. Hrozný střevo jedno. Furt mu vařím reži z mrkví, i vločky mu tam dávám. Dám mu tam trošku konzervy na to gastro a ty gastro granule. Je to drahý jak prase. Třeba už byl, až bude větší, že se mu to srovná, bude má být normální, že jo, ale teďkom teda. Mici, pojď sem, Mici, pojď sem ke mně, pojď. Ona má hrozně dlouhý drápy a cvaká tady. Takže ona se nenechá, no co děláš, nenechá se ostříhat, to za prvé. A za druhé se tady předhání s Terezou, kdo tady bude. Víď, pojď se ukázat taky. No. Ta medicina tady na mě leží, teď přijde Tereza, ta tady úplně, říkám tebe, teď mě zeškrabe. Ta zdrhne, Tereza si na mě lehne a taky se tady, no, mazec. Víď, medicinko, pojď tady. Pojď se ukázat, pojď, vidíte ji. Syné, podsásek. Pojď se, medicí. Pojď. No, pojď, no. Micinko, Mici, pojď se ukázat, asi nevidíte, vidíte, jak je tu ta tma. Micinko, trdlo. No jak jste zahájili vy novej rok, doufám, že dobře všichni, doufám, že jste v pořádku zdravotně i vše psychické holky, protože já mám tlak jak prase, já jsem včera to byl kámoš a docela to na mě i viděl, jakože. Toho mám dost, ale já se furt snažím to prostě nedávat najevo, no. Víď, Mici, ale ty zvířata to nedávají teda. Ať už je jaro, ať můžou být venku, ty vole, ať je tady klid. To je nejhorší ta zima vždycky na tohleto. Musím vyprat ty deky, víď, jak tady hůlím. Pojď sem, já se bojím, že mi škrábne, ona teď taková agresivní. Mici, záda mi bolí, klasika, že jo. No, takže doufám, že jste, já doufám, že mi jako vidíte normálně, že ona je tu docela tmá, no. No, svíčky jedou furt, ty nám světlo asi moc nedají, nepřidají. Asi ne, viď. No, možná trošku, by musela být takhle. No, takže tak, takže. Byl takový krátkej pokecík, aby jako vůbec jste neřekli, že na vás kašlu, to ne. Akorát nějak nestíhám. Nic nestíhám. Tak jo. Dokouřím a jdu se umýt. Jsem si jenom vzala rychle pyžamo. Jdu se umýt. Ještě musím počkat do 10, dojdu z rokem ven a duchrnět. Ráno se mi nechce stávat. Počasí je hnus. Objednala jsem to, já to mám dole, vám to ještě tak někdy ukážu. Objednala jsem taky ty nálepky. Začátečník, mat a pat. Pak pes v autě, mat a pat. A žena za volantem, mat a pat. To už jsem jednou měla. Akorát, že to není jako na sklo, ale že to musíš nalepit na to auto, tak snad to nikdo nestrhne. No. A jo, a ten můj miláček, Rokinka, vyhrával takovou díru na zahradě, ho zabiju, ty vole. To je takový debil. Já mu furt kupu hračky a on si hraje i s hračkama, ale i s tím, co nemá. Ale ta díra, jako, to jako mi nasral, a ta vždycky travičku, vej. Takže ji pak budu muset zasypat, zasej tam trávu. A tak za 14 dní už budu sejt papriky, už se těším. Letos to nebudu přehánět, ani jako s množstvím, ani
jenom fakt do skleníku ven asi letos těžko, protože to by asi byl roky zahradník dobrý. Všechno by to. A nasral mi, že Dášence z hrobečku vzal věneček a rozkousal ho. Blbeček. Ještě, že tam jsou ty kamínky, že aspoň tam nehrabe, doufám. No tam, kdyby hrabal, to bylo, tam by dostal. Kaňur jeden. Tak jo, s odrážkem si dává Gimme Five. A koukala jsem ještě včera na, teď nevím, jak se to jmenuje, případy nějaký jako z České Budějovice, na jedničce to je teď, taková kriminálka. A nic moc, ani obsazení, ani jako mi to nebavilo, takže nevím, na co zase budu koukat, nic nového není. Koukám na tu Moje rodina, to je docela dobrý. To je, tam hraje ta, jak hrála Jasněnku, Jitřenku, tu mám ráda, tu holčinu, Denisa Biskupová, nebo já nevím, ale tu mám ráda. Jak se jí potkala v tom metru, taková mi je hrozně sympatická. Takže, jakoby na to koukám, je tam Tereza Kosková, tu mám ráda, ale tam je Blažek. Čmaňa tam je, jako jo, je to taky zajímavý. Vlastně jsou 5 dospělých, 5 dětí a 3 rodiny, jakoby, nebo mají střídavý péče, se takhle střídají, no, jako je to takový, je to dobrý. A Adam Myšík tam hraje. Takže aspoň na to koukám, já na to koukám na Voju, protože já nemám ráda ty reklamy. No, jinak tam nic nového není asi. To, co jsem měla všechno, tak jsem asi zkoukla. Koukala jsem na tom Svatý Max. S Vincentem Navrátilem, to je takový kusant, jo, to je fakt pěkný kluk. Jo, Zlatíčka, tak jo, takže dobrou noc, mějte se krásně a skládejte básně. Já fakt energii moc nemám. Se ještě kámoška ze mě dělá prdel, že až půjdu na ten cvičák, takže mi to určitě jako dobije. Říkám, jo, já teď jedu tak baterkou na 2%, než dojde na cvičák, budu na jednom. Tam už asi nedám nic. No to vám pak hned jakoby v neděli musím dát, jak to probíhalo zážitek nebo tak, co to bylo. A musíme vyjít aspoň o půl hodiny dřív, přitom je to tu kousek. Protože on buď nejde vůbec, všechno čuchá, anebo tahne. A venku se prostě nevysede, jenom na zahradě, ani nevyčurá. Si nechá radši vyvalit bok blbec. Tak jo. Takže už fakt končím. Sorry, že je to video krátký, ale zase nával. Hotová. Takže vám posílám zbytek své energie, co mám. Jenom malinko se nechám. Jsem ráda, že je pátek a nejdu o víkendu do práce. A tak zase mám práci tady. A to je jedno. A objednali jsme si od babičky krydlové přezelo, protože ona ho umí nejlíp. Dělala jsem špagety, dneska večky ve vajíčku. Co jsme měli, tu svíčkovou jsme dojídali, toto možná ještě je, to se vyhodí. Svíčkovou jsme měli z prvního, to vždycky mamka dělá na moje narosky. Svíčkovou, co ještě, bych vám dala inspirace, kaši a koupila jsem v Kauflandu takový ty malinký karbonátky, frikadely, nebo úplně mi to teda nechutnalo, ale rychlovka. Vinou klobásu jsme měli, tu jsem taky, tuhle ještě dojídala v práci. Furt nevíme, co vymýšlet a mamka tak chce furt něco bez masa, my chceme maso. No jo, a vždycky se to nějak udělá. Tak jo, Zlatíčka, mějte se krásně a dobrou noc. Čau, já vám to tam jdu hodit.